chtěla bych do té školy. Děvčata se tam učí všelijaká zvláštní jídla. A pak je mohou sníst. Na co ty nemyslíš? Kvůli sobě ne. Chci to umět až jednou, až budu mít svou kuchyni. Na stole čistý ubrus a kredenc. Třebak tobě se doma nelíbí. Co to pořád čmáráš? To, co bych na tobě chtěl. Hlavu? Ale kdež, hlavu. Oči? Tohleto. Ústa? Jak ti mám dát ústa? Ty nevíš. Tamka, tamka! Jdeš? Ty bofice. Jsem tě vyděsila, viď? Vůbec ne, ale máš být dávno doma. Snad jdeš do hospody. Ty starej. Hele, přestaň. Já ještě domů nemůžu. Kam tady jdeš? To se malej nepovídá. A stejně vím, kam jdeš. Dokončí na schůzi, heč? Nekoukáš, viď? Tak o tom nikde nemluv. Vemě sebou. To není pro děti. Ale Rudno, já už jsem skoro velká. Ne, aby se zkoukala. Ty se zdívala. Já ho znám. Helej, ty bys mohla něco udělat. Jejinko. No není to jen tak, za takovou práci se dostávají železo.